V mistrovském utkání krajské první B třídy v Kopané přivítali hráči fotbalového klubu Kralupy 1901 v modrých dresech své soupeře tým Eletis Lužec hrající v oranžových dresech. Domácí začali s elánem, výsledkem byl první gól v síti hostů, úspěšným střelcem byl Miller s desítkou. Potom následovala řada promarněných šancí na obou stranách. Opticky měli domácí převahu, ale dalších gólů se fanoušci ne a ne dočkat. Hosté se pomalu rozehrávali a začali být nebezpeční. Střelecky disponovaný Peroutka s dvanáctkou vyrovnal na 1-1. V dalším průběhu utkání zvýšili hosté tlak na domácí branku. Domácí faul zavinil pokutový kop. Hráč David Tauchman se šestkou ho se štěstím proměnil. Lužec vedl 2-1. To hosty povzbudilo, ale pozorná domácí obrana další změnu skóre nepřipustila až do konce první půle zápasu. Ve druhém poločase domácí trenér Šimek vystřídal 3 hráče a domácí hra se vylepšila. Závary před oběma brankami řešili úspěšně oba brankaři, domácí Křemenák a hostující Prislupský. Hosté vedli a takticky drobili snahu Kralup skórovat. Střídající domácí Topor se 4 v 55. minutě vyrovnal stav na 2-2. Když už se zdálo, že utkání skončí nerozhodně, domácí hráči udeřili. Využili chyby v obraně Lužce. V 88. minutě prošel obranou Lužce Miller s desítkou a dostal domácí do vedení na 3-2. Poslední slovo měl rychlonožka Jakub Matějček s 11. Dostal se k míči a pěkně vymyšlenou akcí dal konečnou podobu skóre na 4-2 ve prospěch Kralup. Domácí fotbalisté zaslouženě zvítězili nad zkušeným soupeřem, rozhodli proměněné šance a tak 3 body byly připsány na konto fotbalového klubu Kralupy 1901.